Odešel mi karburátor po více jak 20 letech na stihlu křemineřu FS400. Tak jsem musel koupit novej. Tady to je novej. Akorát samozřejmě, že za ty roky udělali trošičku vývoj. Tak tady jsou nějaké takové čurapajzlíky. Když to, tady tohle je ten starý, kde to není, že jo. Takže mi to tam trošku zavazí s tím, že prostě tady, když to takhle do toho nasadím, tak mi tady zavazí tady ten, nevím, co to je, prostě nějaký tam je nějaký našroubek. Takže to normálně odříznu, dám to pryč, tu půlku se budu snažit, ať tam je aspoň něco je. Tady to vychází, jediný, co jsem musel, tak se řiznu tady tu krycí gumu, kde vlastně tady tyhle ty výstupky vlastně byly, jsou zasazeny takhle vevnitř. Vytáhnu tady ten originál, tady ten novej, tak oni sahali až někde tady pocať, jako sem takto. Já jsem to seřízl, tady ten jsem uřezal úplně, tady ten seříznu takhle na polovinu, ať to tam aspoň nějak drží. A mělo by to tam jít a mělo by to fungovat. A když to tam prostě dá, jak... Bavil jsem se servisákem ze stihlu, říkal, že ten karburátor je stejný, akorát jsou tady prostě nějaké regulační šrouby nový, které proběhly nějakým vývojem. Takže by to tam mělo jít nasadit. Samozřejmě, že jsem koupil nový filtr, nový palivový filtr, pumpičku, hadičky, všechno to vyměním. A tady tu palivovou hadičku jsem koupil novou, aby to si to nepřisávalo nějaký vzduch, který tam má být. Samozřejmě nový vzduchový filtr, který tam mám od začátku, co jsem koupil. Tady tu pumpičku už jsem měnil. Tady ty hadičky zrovna neměly, tak tam jsou ještě taky originál. Ale už je taková steřelá, už je taková nepobavená, už prostě je taková zase stará, zase to několik let, prostě se to. Takže to dám dohromady a mělo by to fungovat. Jinak nastartovat jsem to nastartoval, akorát prostě tady ten starý karburátor, co tam byl, tak dával špatnou směs, on bude nějaký zalepený nebo něco. Nebo tam je takový vohadýlko vevnitř na trysku, takže to už bude taky možná rozladěný, uvidíme. Tak, jsem to tady ubrousil, ořezal, tak to už se tam snad vleze. Zkusíme. Pecka. Úplně přesně. Super. Jdeme pokračovat dál. Tak, smontováno. První start. Super. Pecka.